Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Příběh tří generací jedné dělnické rodiny. Soudobý satirický příběh o snaze získat zahraniční měnu. Nebo komedii o družstevnících na výjimečném výletě. Černá dynastie, Tango pre medveďa nebo Tři chlapy na cestách. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.